Zdravím všechny, se u nový videa. V dnešním videu si ukážeme, jak si přidat za prvý zvuky na nějaký traktor, taky jak si přidat nějaký taky základní prefab, prostě vám ukáže funkci, které můžete přidat prefaby z modhubu, a pokud chcete vložit prefab z strany Skins modu ICDčko, tak taky vám prostě ukážeme, jak importovat nějaký i3D, prostě třeba z jiného modu, například tady mám turbo štítek. To je normálně jako prefab, ale si to tady stáhnu jenom na ukázku. Takže, první krok, co uděláte, vezmete si mod, který chcete upravit, v mém případě je 69. Takže dáte extraktovat soubory, dáte OK. Tu máte ten stroj, to si odložte pro jistotu. Tu máte jen toto. Potom, pokud tam chcete nějakou nálepku, což my si dnešním tutoriálu ukážeme, tak tu máte nálepku, já tam chcem prostě CZ nálepku, tak kliknete pravým, otevřít programu, paint.net. Důležitý je tu nálepku mít transparentní, takže si dáte toto tu, kliknete. Když jsem vám ukázal, jako toto smazat, a já jsem to měl stejné, takže vám to ukážem. Tady kliknete toto, delete a hotovo. No, může. A pokud to chcete nějak doladit, tak prostě guma na max, třeba takto, a takto to smažete. A nevím, jestli jsem to tam říkal, ale moc si neříkal. Důležitá věc, to logo si vložit do toho modu. Představte si, že tady má prostě nějaký zetor, že tu prostě máte mod, vezmete to logo a vložíte to tam. Dobře, jako první věc, kterou si ukážeme, tak je to, jak si dát, jak prostě vyměnit zvuk na nějakém traktoru. Já prostě tam mám zvuk startování na ty 69, který se mi prostě moc nelíbí, takže si tam chcem dát toto. Dokonáme. Takže první věc, co uděláte, vezmete ten zvuk, vyjmout toto, tady si najdete sound a sem si to vložíte. To je všechno. Potom dáte, si otevřete to XML, máte tuto XML a tu máte, file a tu si najdete prostě default motor start, file sound lomeno start. Důležité je toto mít stejně pojmenovaný, jako je tady toto. Aby ten mohl prostě k tomu našel tu cestu a ten zvuk fungoval. Potom toto mítko tady musíte nechat a tady za to mítko napíšete ten nový zvuk. Takže my si tu napíšeme... Takže my si tu napíšeme 55, 45, zetor, potržítko start. A volá, funguje to. A pokud tam chcete mít nějaký custom klakson, což já tam mám, tak vám stačí tady si najít honk. Toto tady máte defaultně. A tady to sem vložíte, tady napíšete toto, tady důležité jedno mezu, napíšete toto, rovná se tuto blbost. To nevím, jak se píše, takže to si tady prostě můžete kopírovat odtud, prostě toto si takto skopírujte. Tu dáte songs lomeno horn.og, opět tuto úvozovku, a tady dáte volné source, pokud chcete, aby to bylo hlasitější, tak tu dáte toto tu, opět úvozovka,
a dáte 50, uvozovka, nezela, jméno a tato šipečka. To je všechno pro první část tohoto videa a to, jak si vyměnit zvuk. Takže tak a my se jdeme vrhnout do Jarvis editoru. Vy většinou to budete mít jen tu. Pro názornou ukázku vám to tu ukáže na nějaký minimodu, třeba na mojí žabě. Tak tu mám takto. C360. Občas třeba tady na zetorákovou úsusu, například tady na zetorákovou 4011, tak tady je i3D a tu to je. Takže tak. Pokud upravujete mod pro 22, je důležité mít stáhnutou main verzi Jarvis editoru pro 22, ale věřím, že máte. No a to je všechno. Tak. Dobře. A já bych tu nálepku chtěl mít přesně tu. Přesně takto tu na tomto okně. Zadním bych si chtěl dát nálepku, anebo takto, tady, takto bych si chtěl dát nálepku CZ. Tady. Tady je také místo nevyužité, nevím, co tam jiného dát. Takže dáváte Create, Primitive, Pane. Tady si to můžete pojmenovat, že je třeba CZ, tady si tam dáváte českou nálepku. Tam další věc, co potřebujete, mít tady také okno, abyste mohli dávat texty, ty otevřete přes Windows a Material Editing. Dáte Albedo Map, ty tečky, co jsou tu. Dáte toto. Tu si najdete ten mod, takže v případě Proka, Zetor, 69 Convert a tu máte tu nálepku. Ono se vás to tady zeptá, jestli to chcete prostě dát do jiného formátu, vydáte ano a bum, nálepka je tu. A máte tady vaši nádhernou nálepku. Potom tu nálepku musíte nějak dostat na to místo, takže 80. Tady si to přesto otáčíte, abyste to měli symetrické. Tady tak přes tento taky čtvereček si to můžete takto různě posouvat, ale musíte to brát za jen toto. Občas je lepší toto a občas je lepší třeba toto, když to chcete jenom nějak posunout. Potom, jelikož ta nálepka je moc velká a vypadá by to divně, tak si tu nálepku musíte zmenšit, takže dáte size, dáte 0.2, zkusíme, a tada, tak to máte nálepku. Jo, tu nálepku si tu jak dáte, aby to nějak vypadalo. Takže to by byla první část, takže to by byla druhá část tohoto videa a máte nálepku. Potom důležité je kliknout na tu nálepku, podržet prostřední tlačítko na myši a držet to do toho body 69. Potom dáte Finally, Save. Tak, a teď si ukážeme, jak importovat nějaké prefabce na Mohabu a dát si ho do traktoru, nebo jenom prostě importovat, chápeme se. Dáte tady, taky máte AB kostičku, na tu kliknete a tu máte miliony prefabů. Takže dejme tomu, že si tam například chcete dát, nevím. GPS-ku, jo. GPS-ku. Já si to jenom savenem pro jistotu. GPS-ku, tak dáte import. Počkáte, jakmile se vám to importuje, nic to neděláte. Občas to prostě spadne, jo, to je prostě klasika, dělám se editoru. Tak to prostě znovu otevřete, proto si to radši uložte. Teď, jakmile máte prostě toto, mi to zůstává. Jo. Potom dáte Finally, Import.
Opět tady si najdete prostě prefab. Jelikož já to mám tady v motherboardy, tak mám prefab, GPS, toto. Tada, máte tu GPS-ku. Dobře, takže já už jsem veze a tak to vypadá ten edit, co jsme si udělali, takže tu je takhle ta česká nálepka a tu, tak to je GPSka. A GPSka funguje, je prostě vizuálně tak, že tak no. Ještě jsem se ještě podíval, jak tam jde. Jo. No. Když se ještě pozvám. Ale asi stejně, iž, tu GPSku bych jsem si tam mohl nechat, si ji tam asi nechal v této taktu. Takže tak. Takže toto byl tutorial, jak přidat nějaký prefab, nějaký základní prefab z modhubu a jak si dát logo na traktor a změnit zvuky. Doufám, že se vám tento návod líbil. A to je všechno, no. Ještě než jsem šel dělat toto, jak jsem si stáhnul tuto krásnou mapu z českého prostředí a samozřejmě český nápis jsem dal na tu BSS. Takže, jak jsem říkal, v dnešní tutorial všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Tuto mapu tak vám nechám v popisku videa, anebo ji najdete na... Už nevím, odkud jsem ji stahoval, ale prostě vám dám do popisku odkaz na stažení té mapy. No a tak no. Za mě ta mapa je fakt pěkná a jedna věc, co se mi tu fakt líbí, tak je tato župa. Ne, tento taky maličký statek. To je prostě dokonale. Prostě to, a navíc výhoda, tu budovu můžete přes high objekt ten dát prostě pryč. No ale, jak jsem říkal, to je to pro dnešní video je všechno. A napište mi do komentářů, pokud byste chtěli představení té mapy. Je to těžké na vás, já to představení klidně udělám, pokud byste o to měli zájem. Dobře, takže pokud se vám toto video líbilo, like, odběr, případně pošlete to video dál, věřím, že vám to video pomohlo. Samozřejmě, toto nebude nějaká série, ví to ještě 2 díly, ale ty budou, jak jsem říkal, tak nebudou u mě, ale že tak bude dělat tutoriál, jak převezmout a já bude dělat tutoriál, jak si přidat nějaký, jak si fakt jako pěkně vytu nějaký takto. Takže toto je pro dnešní video všechno. Já vím, je to také kratší, ale točím to prostě na rychlo a tak, a neměl jsem prostě čas se stříhat série, prostě měl jsem nějaké povinnosti a to. Takže doufám, že se na toto video také kratší líbilo, že vám teda pomohlo a mějte se a užívajte modík. Teda mapku.